Městské divadlo Mladá Boleslav v pátek 10. března uvedlo premiéru hry izraelského autora Efraima Kishona Byl to skřivan. Její námět si pohrává s myšlenkou, že Romeo a Julie nezemřeli v samém rozpuku své mladické lásky, ale vzali se a čekali dlouhý společný život. Každá ta generace si v tom může najít trošičku něco jiného. Je pochopitelné, že některé věci, řekněme, lépe a bytostněji dojdou těm, kteří už mají něco odžito, zvlášť v nějakých jakoby svazcích partnerských, když spolu žijou 30 let, 40 let. Ale na druhou stranu zase takový ten cyničtější, ničím nezanesený pohled člověka, kterému je třeba 20 a ještě nic takového vlastně by za sebou nemá, může být taky velmi, velmi opojný. Takže já doufám, že to přijde k smíchu všem. Své herecké umění ve hře předvádějí Petr Bucháček, Karolina Frýdecká a Luděk Jiřík. Musím se přiznat, že tuhle tu hru jsem vedení divadla navočkoval já, protože před kolika 20 a něco lety se to hrálo v Mostě, kde jsem byl. A toho senilního Vavřince a Romea mladého, tak tenkrát dostal kolega. A já jsem mu to hrozně záviděl. A strašně se mi ta hra líbila. A bylo mi líto, že jsem si to nemohl zahrát. Tak teď se mi to splnilo, dobře mi tak. Je to takový herecký sen, no, je to vlastně úžasná role. Jenom chce velikou fyzickou jako aktivitu a to, jak si jako, si mám teď trošku problém, ale já tak věřím, že už budu odpočinutá jednou, že to zvládnu všechno. Já už jsem už jednoho ducha hrál, takže zase to nebylo tak složitý se zase vtělit do dalšího ducha, i když slavného. A je tady pravdou, že to dalo dost práce se probudit po těch 17 letech, ale vzhledem k tomu jejich vztahu Roma a Julii, vyhraněnému vztahu, to nebylo tak zase složitý se probudit z toho hrobu a zase ožít do té postavy toho Shakespeara. Hra Byl to skřivan je komedie. Zároveň je to i velmi neradostný obraz vyčpělého partnerského vztahu a nenaplněných přání a představ. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.